Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. Minulý týden jsme zahájili šestou část cyklu o politickém islámu. V té jsme skončili třetí kapitolou, proč spolu nemůžeme vycházet. Než začneme, dovolím si opakovat to, co jsem říkal na začátku této, tedy šesté části tohoto cyklu. Tato šestá část je užitečná zejména pro ty, kteří se chtějí pouštět do diskuzí s těmi, kteří obhajují možnost průniku islámu do Evropy, potažmo do České republiky. Protože jakmile člověk pochopí skutečnou podstatu islámu, dost možná o ní bude chtít přesvědčit ostatní, nebo ti lidé o islámu získali z médií falešnou představu, pro kterou hledají argumenty a omluvy. V případě znalostí argumentace založené na faktech, nedostanou omlouvači islámu, jeho výtači, jejich finančníci či soukmenovci možnost diskutera oblbovat a tím jej zahnat do kouta a nerušeně provozovat své migrační rejdy. Myslím, že je na nejvýš nutné sledovat tuto část našeho cyklu a tím zvyšovat svou povědomost o politickém náboženství které má snahu zničit naší civilizaci. Dnes tedy budeme pokračovat čtvrtou kapitolou pod názvem utváření názoru. Od dneška se budeme věnovat věcné argumentaci a nep debatovat o islámu. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Teď už nezbývá, než vám popřát ničím nerušený poslech dalších kapitol z knihy Věcná argumentace, jak debatovat o islámu. Kapitola čtvrtá Utváření názoru Úvod Pro většinu lidí je téma islámu natolik cizí, že byste se na diskuzi nejprve měli připravit. Téměř nikdo ještě o islámu neslyšel nic, co by dávalo smysl. Stačí, když se podíváte na Korán. Kdo mu rozumí? Většina lidí se domnívá, že racionální základ pro diskuzi o islámu prostě neexistuje. Připravíte-li si racionální základnu, budete proto ve výhodě. Nejdůležitějším přesvědčovacím nástrojem je výuka a vysvětlování islámské doktríny. Předpokládá to, že budete svého partnera v diskuzi vzdělávat jako studenta. Pouhé předkládání faktů však nestačí. Politický islám je kafirské civilizaci natolik vzdálený, že je pro ní v podstatě neznámý. Existuje tendence popírat fakta. Vnitřní hlas nám říká, že to nemůže být pravda, že islám přece nemůže být tak krutý a že tomuhle muslimové doopravdy nevěří. Zaseváte semínka a půda musí být připravená stejně jako na zahrádce. Studentova mysl je plná pověr z oficiálního islámu. Podle něj je islám velmi složitý a komplikovaný. Nejenže si student není jistý, co to ten islám vlastně je, protože je kolem toho tolik dohadů, ale zároveň i předpokládá, že takové znalosti nemůže mít nikdo, kromě nějakých imámů nebo profesorů. Musíme jasně prohlásit, že spolehlivé a zaručené informace o islámu existují. Islám je vysoce logickou a ucelenou ideologií. Používá však jinou logiku než náš systém. Jakmile pochopíte dualismus, bude pro vás už i islám zcela srozumitelný. Oficiální islám hlásá, že kdo nevěří v jeho dogma, je rasistický fanatik. Student tedy čelí dvěma druhům strachu: tajnému strachu z islámského násilí a strachu, že bude označen za fanatika. Musíte situaci dobře připravit a vymezit úhel pohledu. Vaším úkolem je formovat diskuzi, položit společné základy pro kritické myšlení a předkládat fakta o doktríně politického islámu. Jednotlivé body. Než přistoupíme k samotnému procesu utváření, je nesmírně důležité akceptovat, co student říká. Zopakujte, co již řekl, nebo to vyjádřete jinými slovy. Tento krok je důležitý hned z několika důvodů. Za prvé, tak dáte svému partnerovi v diskuzi najevo, že ho posloucháte a vnímáte. To je účinný způsob, jak někoho ovlivnit, vyslechnout ho a pochopit. Za druhé, to zabrání situaci, kdy se stále dokola opakuje to samé. Existuje ještě jeden důvod, proč zopakovat, co student řekl. Dávám to čas rozmyslet si vlastní odpověď. Můžeme si promluvit? Připustte, že islám není jednoduché téma k diskuzi, ale přesto byste si o něm rádi promluvili. Zajímá vás, co si o tom student myslí a zda by informace, které jste nedávno zjistili, nemohli celou věc trochu osvětlit. Využijte své sociální dovednosti a odhadněte, zda se jedná o člověka otevřeného diskuzi. Protože pokud se s vámi bavit nechce, budou vám vaše rozsáhlé znalosti k ničemu. Řada stoupenců islámu není ochotná vyslechnout si jakoukoliv novou informaci, protože jejich názor většinou vychází z politicky korektně pojaté tolerance. Zbývající body mohou následovat v libovolném pořadí. Řekněte, že budete používat kritické myšlení. Své argumenty budete opírat o fakta z doktríny islámu a ne o to, co říká nějaký imám nebo spisovatel. Pokud studentova tvrzení neodpovídají islámské doktríně, upozorněte ho na to. Všechno, co islám dělá, vychází z jeho doktríny. A to, co říkáte vy, může být doloženo doktrínou a historií politického islámu. Používejte fakta, ne názory. Používejte doktrínu, ne muslimy. Zeptejte se, zda ví něco o Koránu nebo o Mohamedovi. Toto je velmi mocný nástroj, neboť dokáže vytvořit hierarchii podle toho, kdo co ví. Pokud student o doktríně něco ví, je to dobrá příležitost, jak zjistit, kolik toho ví nebo co četl. V dalším kroku vysvětlete, jak je důležité znát Korán a Mohameda. Samozřejmě, si nejprve musíte sami nějakou verzi trilogie přečíst. Řekněte, že činy a slova muslimů vycházejí z trilogie. Spolehlivé, a jasné informace o islámu existují. Všichni muslimové se shodnou na tom, že jiný Bůh než Alláh neexistuje a že Mohamed je jeho prorok. Základ znalostí o islámu pochází od Aláha, tedy z Koránu, a z Mohameda, tedy ze Suny. Tu lze najít v Síře a Hadísech. Je-li to v trilogii, je to islám? Pokud ne, není to islám. Nejvyšší autoritou je v islámu Mohamed. Žádný muslim, žádný mediální znalec, žádný imám, žádná kniha, žádný článek a dokonce ani prezident Spojených států nemůže být nadřazený Mohamedovi. Jakmile poznáte Mohameda, poznáte také pravdu o islámu. To je jádro problému. Všichni muslimové jsou Mohamedáni. To neznamená, že uctívají Mohameda. Konfucián neuctívá Konfucia, ale žije svůj život podle jeho pravidel. Stejně tak Mohamedán žije svůj život podle Mohameda. Islám je jednoduchý. Je to politická, náboženská a kulturní doktrína obsažená v trilogii. Jakmile to pochopíte, změní se vám svět. Když si přečtete článek vládního či univerzitního odborníka na islám v New York Times, budete vědět, že nemá skutečnou váhu, protože jeho závěry nejsou ověřeny v Suně. souhlasí tento odborník s Mohamedem nebo Aláhem, pak jsou jeho závěry správné. Pokud odporují tomu, co je psáno v Suně nebo Koránu, pak správné nejsou. Prakticky v každém takovém případě zjistíte, že se v článku daného odborníka nevyskytují slova Mohamed a Alách. Tito tzv. odborníci občas odcitují verš z Koránu, ale nikdy nezmíní Mohameda. To vybízí k zamyšlení. Islám je jen jeden, v Suně a Koránu. K čemu nám jsou odborníci? Nepotřebujeme žádného muslima, aby nám vysvětlil, co je to islám. Na to stačí Korán a Suna. Jakmile se seznámíte s doktrínou, je už islám jednoduchý. Můžete hodnotit zprávy, reportáže, vládní propagandu i chytré články. Uvidíte, že žádný z expertů nevysvětluje, proč to tak v islámu je. Kdo zná doktrínu, bude už vždycky vědět proč. Více intelektuálně založení studenti zmíní v této fázi články od umírněných muslimů. Ti tvrdí, že islám je možné reformovat. Ale na čem se takový nový islám bude zakládat? Na suně? Na koránu? Protože pokud ne, bude to odpadlictví, Což je z pohledu islámu ten nejhorší zločin. Z Koránu a Suny není úniku. Použijte následující metodu. Vraťte se k argumentaci zpět ke Koránu a k Suně. Pokud jste odborník, můžete citovat Korán, ale jeho zvláštnosti mohou být zrádné. Zůstanete-li u Suny, nic s tím nepokazíte. Jakmile studentovi vysvětlíte, co je skutečná islámská doktrína, můžete se už vydat tisíce směry a využít své silné stránky. Doktrína je ničivou strategickou zbraní. Sune je na úrovni taktických detailů také zbraní velkolepé účinnosti. Znáte-li Mohameda, můžete doložit kterékoliv tvrzení nepřeberným množstvím příběhů. Pohled káfira Žádná islámská koncepce není tak důležitá jako ta o káfirech. Káfir dělá z teoretického islámu islám osobní. Nezapomeňte studento upozornit, že je káfir stejně jako vy. Vysvětlete mu, že Aláh káfiry nenávidí a snaží se je zničit. Káfiři mohou být zotročeni, okrádáni, může se jim lhát, mohou být zesměšňování, zneužívání, mučení, znásilňování a tak dále. Špatné zacházení s káfiry je v podstatě neomezené. Na druhou stranu se s káfirem může zacházet také dobře. Dualistická povaha islámu to umožňuje. Každý vidí i v islámu něco jiného. Záleží na tom, o koho se jedná. Mohamed například popravil v Medíně 800 Židů. Jaké bude hodnocení takového činu? Pro věřící to byl slavný den. Islám zvítězil nad nenáviděnými Židy. Pro Káfiry to byl den etnické čistky, tragédie a konec svobody slova. Přitom jediné, čeho se Židé dopustili, bylo, že odmítli uznat Mohameda jako proroka. Dýmí. Obhajci islámu, vám řeknou, že historie by se neměla posuzovat podle současných měřítek. Mimo to křesťané se také dopustili řady zvěrstev. Co to tedy bylo? Triumf? Tragédie? Nebo to nemůžeme hodnotit? Na to není odpověď, jen různé úhly pohledu. Dhýmí budou vždycky sympatizovat s islámem a muslimové budou vždycky hrdí. Ale v debatě, argumentaci a při vysvětlování nezapomeňte zmínit také káfirskou verzi příběhu. Potížím s různými úhly pohledu se nevyhnete, protože islám dělí svět na věřící, dhýmí a káfiry. Vy jen chcete říci svou verzi příběhu. Nehádejte se s muslimy ani s dhýmí. Prostě řekněte, že na to máte svůj názor, názor oběti, káfira. Nehádáte se kvůli ničemu konkrétnímu. Chcete ten příběh doplnit, aby byl kompletní. Ukazujete tím, jaký je islám pro káfiry, ne pro muslimy. Druhá strana příběhu je, jak se na událost dívají muslimové a dýmí. Je jen spravedlivé, když zmíníte i káfirskou verzi. Koncepce káfira je něco, co vás se studentem spojuje. Alách nenávidí jak učitele, tak žáka. Mohamed na káfiry použil nejprve svůj šarm, poté argumenty a nakonec, pokud se mu stále ještě aktivně bránili, je prostě zničil. Na čem se zakládá to, co váš oponent říká? Kdo nebo co je jeho autoritou? Tohle je mnoha účelová otázka a odpověď obvykle zní článek v médiích. Je dobré se na to zeptat, protože většina lidí nemá sebe menší představu, odkud se ten jejich oficiální islám vzal. Nemusíte na to ani nějak tlačit, ale je zapotřebí, aby uznali, že na místo spolehlivých informací mají pouze něčí názor. Je to také dobrá příležitost, jak oddělit diskutujícího od jeho názoru poukažte na to, že ho lidé, kterým důvěřuje, milně informovali. Vždy je na místě zeptat se, zda četl Korán, síru a hadí si. Pokud řekne, že Korán četl, což se vám stane jen zřídka, zeptejte se, zda ho četl celý. Pokud ano, zeptejte se, jak chápe anulování. Je si věnom toho, že všechny dobré verše jsou dále v textu jinými verši zrušeny? Další otázka by měla být, zda zná islám z muslimského i káfirského úhlu pohledu. Kafirský pohled je něco zcela nového. Součástí doktríny oficiálního islámu je, že pouze islámský pohled je ten správný. Oficiální islám nepřipouští, že by mohlo existovat něco jako káfirský pohled na islám. Možná se vám zdá, že je toho moc, ale můžete být struční. Představte si, že se s kamarádem začnete bavit o islámu. V duchu si řekněte, bavíme se o islámu, jak začít formovat průběh hovoru. Můžete třeba říci, že než se začnete bavit o islámu a o ženách, nebo o čemkoliv, co diskuzi vyvolalo, je dobré vědět, že islám není nijak složitý, pokud znáte Mohameda. Namísto názoru nějakých odborníků použijte doktrínu na jakoukoliv otázku, která se týká islámu. Jakmile víte, co udělal Mohamed nebo co řekl, Můžete při rozhovoru o islámu uplatňovat logiku založenou na faktech. Můžete říci, si, věděl jsi, že v islámu má všechno dvojí význam. Jeden pro muslima a druhý pro káfira. Já o islámu mluvím pouze z káfirského úhlu pohledu. Podívejte se, kam až jste se dostali během necelých dvou minut. Islám má svou doktrínu a k jejímu pochopení je potřeba znát Mohameda. Většina toho, co se o Islámu píše, jsou jen něčí názory. Uvedli jste zcela nový pohled káfira. Ukázali jste, že budete používat kritické myšlení, ne něčí názory. V těchto několika jednoduchých krocích jste diskuzi ukotvili na úplně jiných základech. Váš kamarád ztratil půdu pod nohama, protože všechny ty články v mainstreamových médiích od profesorů z Harvardu a jiných islámských učenců byly degradovány na úroveň osobních názorů. A hlavně zjistil, že islám je možné poznat, ale že on sám ho nezná. Převzali jste kontrolu na diskuzí ještě dříve, než se o vybraném tématu začalo vůbec diskutovat. Vytvořili jste debatu. Co se stane v případě, že se mýlíte? Tato otázka jde k jádru věci. Většina obhájců islámu zoufale touží uvěřit, že oficiální islám je v pořádku, protože pokud je to tak, jak se obávají, budou s tím muset něco dělat. A v takovém případě mohou očekávat, že se od nich jejich přátelé odvrátí. Potíž s touto technikou spočívá v tom, že chvilku trvá, než je situace připravena. V boxu se také nesnažíte knockoutovat protivníka každým úderem. Většina úderů je jen přípravou na skutečnou ránu. Stejně je to i v debatě. Nechcete vypadnout z tempa. Dejte si na čas a připravte se na úder. Také tato otázka bere vašemu partnerovi v diskuzi půdu pod nohama. Vy se naopak stáváte skutečnou multikulturní osobností. Trváte na tom, že islám je založen na vlastní doktríně a ne na nějakých západoevropských principech. Kritizovat muslima je možná politicky nekorektní. Na doktrínu se však takové pravidlo nevztahuje. Dualismus V určitém okamžiku je vždy nutné zmínit islámský dualismus. O dualismu se píše ve všech knihách CSPI věnovaných islámské trilogii. Islám má mnoho rysů, které se na povrchu zdají být pozitivní. Když se však podíváte blíž, narazíte také na určitý rozpor. A tím se opět dostáváme k rozdílnému pojetí Koránu z Meky a Medíny. Politický islám je pro káfiry stoprocentně nepříznivý. Lidé jsou schopni šťourat se v islámu tak dlouho, dokud nenarazí alespoň na nepatrný zlomek dobra. Součástí vítězné strategie je tvrdit, že káfiry v islámu nic dobrého nečeká. Vůbec nic. Jakmile lidé dokážou najít jedinou pozitivní věc nebo myšlenku, hned se k ní budou upínat. Při utváření názoru vyzvěte partnera v diskuzi, aby uvedl jednu pozitivní věc na islámu, a pak mu ukažte dualismus, který znamená, že něco, co má větší váhu, platnost daného pozitivního aspektu ruší. Schrnutí Formujte debatu nebo výukovou situaci následovně. Schrňte oponentů v úhel pohledu. Používejte kritické myšlení a vycházejte z doktríny islámu, ne z názoru odborníků, ani když se jedná o muslimy. Jediným odborníkem je Mohamed. Dokažte svá tvrzením z použití doktríny zejména Mohameda. Ukažte, že činy a slova všech muslimů se zakládají na islámské trilogii, jejich jediné autoritě. Zeptejte se jich, z jakého zdroje informace čerpají. Poukažte na pohled káfira. Jak tento materiál používat? Tento materiál je třeba praktikovat. Napoprvé se vám to možná nepovede úplně všechno, ale i jeden nebo dva ze zmíněných bodů posunou diskuzi na neznámé území, blíž k pravdě o islámské doktríně a historii. Kapitola 5. Ukázkové příklady. Úvod. Nejpřesvědčivějším protiislámským argumentem je doktrína politického islámu. Historie džihádu ji následuje v těsném závěsu. V diskuzi o islámu nepoužívejte proti svému oponentovi jeho vlastní argumenty. Namísto toho položte nové základy tím, že uvedete fakta o politické povaze islámu, káfirech, dualismu a podrobení. Neoponujte. Raději na principu dualismu objasněte obě strany rozporu. Upozorněte na to, že islámu může z káfry zacházet vždy dvěma způsoby. A vy jen chcete doplnit tu část doktríny, která je v oficiálním islámu vynechána. Stejně jako jeho zastánci, i muslimové, i vy chcete ukázat svůj pohled pohled Káfira. Všechny zde uvedené argumenty jsou založené na předpokladu, že jste četli Korán, Síru a Hadísi. O islámu nemůžete diskutovat bez znalosti islámské doktríny. Základní argumenty Vaší neměnou strategií je držet se Koránu a Mohameda. Když váš partner v diskuzi vyrukuje s křesťanstvím, držte se islámu. Pokud bude chtít mluvit o křížových výpravách, řekněte, že byly reakcí na džihád, který dobýval křesťanské území. A džihád vychází přímo z politické doktríny islámu. Setrváte-li u základní doktríny, budete mít vždycky převahu a dokážete přesvědčit. Korán a Mohamed jsou natolik negativní, že prostě nemůžete prohrát. Téměř každý argument, který uslyšíte, bude z médií a média nikdy nemluví o doktríně. Takže když mluvíte o doktríně, je to něco nového. Člověk, s nímž diskutujete, má názory, vy máte fakta. Zeptejte se, kde ke svým argumentům přišel, a rádi mu sdělte, kde jste své informace čerpali vy. Až začne s tím, co povídal jeho muslimský kamarád, řekněte mu, že máte také jednoho muslimského kamaráda Mohameda. Váš muslimský kamarád má nesrovnatelně větší váhu. Pokud má váš oponent informace od nějakého muslima odborníka, je strategie stejná. Mluvte o Mohamedovi. To je nejsvrchovanější expert. Odborník protistran je druhořadý, ať je to kdokoliv. Je to také dobrá příležitost zeptat se diskutujícího, zda má mezi přáteli nějakého odpadlíka, toho, kdo opustil islám. Můžete pak vysvětlit, co je to odpadlictví z pohledu hadísů? Bude-li váš oponent tvrdit, že muslimové jen reagují na naše neúspěchy, kolonialismus, zahraniční politiku nebo cokoliv jiného, ukažte jim, že všechno, co muslimové dělají, je založené na doktríně. Všechny následující příklady vycházejí z doktríny islámu. Rozumíte psané arabštině? Možná se vás někdo zeptá, zda rozumíte psané arabštině. Bude tím mířit k tvrzení, že arabština je unikátní jazyk, který se nedá překládat a proto přece nemůžete vědět, o čem mluvíte. Za prvé, Korán o sobě prohlašuje, že je univerzálním sdělením pro celé listvo všech dob. Takže je-li jeho sdělení skutečně univerzální, musí mu rozumět všichni. Pokud mu nemohou rozumět všichni, pak ze své podstaty není univerzální. Jak to tedy je? Dalším bodem k zamyšlení je, že více než polovina Koránu je o káfirech a o politice. Opravdu si myslíte, že káfiři nemohou těmto politickým informacím rozumět? A co je to tedy za sdělení, kterému není možné porozumět? Ujasněte si také, v jaké arabštině je řeč. Korán je psaný klasickou arabštinou, která se té moderní podobá asi jako šosé moderní angličtině. Jinými slovy ani dnešní Arab není schopen číst klasickou arabštinu. Odhaduje se, že učenců, kteří svedou na náročně vybrané téma napsat odstavec klasickou arabštinou, je méně než tisíc. A co teprve muslimové, kteří nerozumějí ani moderní arabštině. Takových je víc než miliarda. Je-li nezbytné porozumět klasické arabštině, abyste pochopili, co se píše v Koránu, jak potom mohou všichni ti muslimové, co nemluví arabsky, Koránu rozumět? A pokud nemohou rozumět Koránu, jak mohou být muslimy? Zeptejte se člověka, který přišel s tímto argumentem, Zda má nějaký názor na křesťanskou doktrínu. Pak se zeptejte, zda umí hebrejsky, aramejsky nebo zná biblickou řečtinu. Pokud tyto jazyky číst neumí, jak si může udělat názor na něco, co si přečetl v překladu? Samozřejmě, že může. Stejně tak my můžeme číst a chápat Korán. Sekundární otázkou je, proč by si měl někdo myslet, že Korán nelze pochopit? Jaký účel by mělo přesvědčení, že ze všech knih na světě zrovna tuhle není možné přeložit a pochopit? Korán tvoří jen 14% celé doktríny, která je popsána v Koránu, síře a hadísech. Chce snad daný diskutující tvrdit, že zbývajících 86% doktríny, Tedy síra a hadí si také nemohou být pochopeny? Dobře, ale křesťané, židé zase, existují dva způsoby, jak zacházet s komentáři o křesťanství a judaismu. Metoda A. Diskuzi o čemkoliv jiném než o islámu prostě odmítněte. Zdržte se jakýchkoliv debat, kde se srovnávají různá náboženství. Trvejte na tom, že se budete bavit výhradně o islámu. Pokud chce váš oponent mluvit o křesťanství nebo judaismu, nechte ho, ale nereagujte. Řekněte jen, že vy se chcete bavit o islámu, ne srovnávat jednotlivá náboženství. Až přijde řada na vás, vraťte se k islámu. Nenechte se zatáhnout do porovnávání. Islám je třeba probírat odděleně. Žádné srovnání neexistuje. Trvejte na tom, že budete diskutovat o Suně a Koránu. Metoda 2. Zeptejte se diskutujícího, proč chce změnit téma. Je nějaký důvod, proč nechce mluvit o islámu? Průměrný člověk o daném tématu neví prakticky nic. A tento manévr je někdy jednoduchým způsobem, jak se vrátit do známých vod. Diskutující se jen snaží dokázat, že islám není o nic horší než křesťanství. V takovém případě uvítejte možnost porovnat obě náboženství, ale zvolte si, co budete porovnávat. Nejlepší je začít u zakladatelů. Srovnejte Mohameda a Ježíše Krista. Další dobrou oblastí pro srovnávání je etika. Porovnejte dualistickou etiku islámu a křesťanskou jednotnou etiku zlatého pravidla. Další verzí této debaty je, že oponent začne srovnávat nějakého neúspěšného křesťana s dobrým muslimem, kterého zná z práce. Porovnávat osobní přátelé nemá smysl kterého z 1,5 miliardy muslimů a kterého z pár miliard křesťanů si chcete vybrat? Obdobou tvrzení dobře, ale křesťané zase je výrok a co křížové výpravy. Zde můžete prohlásit, že se nebráníte srovnání křížových výprav a džihádu. Začněte otázkou, co bylo příčinou křížových výprav. Islámský džihád vtrhl na křesťanský střední východ. A podrobil si tamní obyvatelstvo. Křížové výpravy vyslyšely volání a pomoc křesťanů, kteří byli mučeni a utlačováni ve své vlastní zemi. Udělali křesťané něco špatného? Ano, ale všimněte si, že křížové výpravy skončily už téměř před tisíci lety. Džihad ale trvá dodnes. A když už se o tom bavíme, proč mají akademické knihovny tolik knih o křížových výpravách, které trvaly pouhých 200 let, a tak málo knih o džihádu, který už trvá 14 let? Analýze křížových výprav věnoval Západ až příliš mnoho pozornosti, zatímco na džihád se stěží podíval. Znám jednoho muslima a ten říká: Proč by měl být muslim odborníkem na islám? Uvědomte si, že průměrný muslim toho ví o doktríně islámu jen velmi málo. Proč? Protože v minulosti působili imámové jako veliknězi islámu a ti nikdy neobjasňovali doktrínu tak, aby byla snadno pochopitelná. Byl to pro ně způsob, jak si udržet prestiž a moc. Není důležité, co je to za muslima. Jakmile víte něco o doktríně popsané v islámské trilogii, Můžete říci, že také znáte jednoho muslima a že je to Mohamed, a že to, co říkáte, se píše v suně. Stručně řečeno, váš muslim Mohamed může toho druhého v kterémkoliv bodě doktríny přebít. Pokud onen známý diskutující říká o islámu něco, co souvisí s Mohamedem, pak je to v pořádku. Ale pokud to Mohamedovi odporuje, pak se plete. Jediný muslim, jehož názor se počítá, je Mohamed. Znám jednoho muslima a je to skvělý člověk. Takže nějaký člověk je fajn a je to muslim. Co to dokazuje o islámu? Možná se řídí zlatým pravidlem a ne islámskou doktrínou. Možná tedy není moc dobrým vyznavačem islámu, ale je to dobrý člověk. Nejprve se musíme zeptat, zda onen milý muslim věří v Korán a Mohamedovu sunu. Dozvíme se, že ano. Teď je čas osvětlit rozdíl mezi mekánským a medínským islámem. Také je čas vysvětlit dualismus a skutečnost, že islám má vždycky dvě tváře. Dažte se doktríny a historie islámu, nikdy nemluvte útočně ani se nezabývejte jednotlivými muslimy. Ačkoliv jeden způsob, jak mluvit o konkrétních muslimech, existuje. Poukažte na to, jak to, co dělají a říkají, odpovídá doktríně. Muslimové odmítají právo šaria. Někteří muslimové tvrdí, že odmítají právo šaria. Myslí tím, že nesouhlasí s některými jeho částmi. Vzhledem k tomu, že šaria obsahuje i detaily k pěti pilířům islámu, včetně modlitby, znamenalo by její kompletní odmítnutí odpadlictví. Jakéhokoliv muslima odmítajícího pasáže zpráva šaria se nejprve musíte zeptat, co přesně odmítá. Pravidla šarie vycházejí z Mohamedovi suny a koránu, takže by to znamenalo odmítnutí koránu a suny. Muslim však musí následovat celý Korán jakožto přesný a dokonalý projev Aláha. Šaria založená na Koránu proto musí být akceptována jako platná. Stejně tak je Mohamed dokonalý muslim a jeho příklad má být následován naprosto ve všem. Odmítat šariu založenou na suně znamená stát se odpadlíkem. Zde je shrnutí řádného islámského přístupu k právu šaria. Slovo šaria znamená cesta. Obraznost tohoto termínu nám má sdělit, že náš život je jako cesta pouští, v níž Aláh je oázou, kterou hledáme. Primární zaměření práva šaria je tedy na cestu lidstva směřující ke zblížení s Aláhem, naším stvořitelem. A účelem šaríje je vytvořit spojení či vstyčit ukazatele na cestě lidstva k Aláhovi. Šaria je stělesněním Božího vedení, uspořádání, formátu a pojetí. Šaria je pro muslimy důležitá, protože je průvodcem, podle kterého určují, co je správné nebo etické. Pro uši muslima představuje právo šaria vše, co je ústavní, etické, správné a soucitné. Tedy též, co američané považují za podmínky potřebné pro hledání osobního štěstí. Proto řada muslimů chce, aby se právní systém jejich státu zakládal na právu šaria, protože se jedná o nejvyšší autoritu, kterou ve věcech nápravy křivt a bezpráví na své straně mají. To není opravdový islám. Když začnete mluvit o zvěrstech spáchaných islámem, útocích 11. září, ruském Beslanu, indické Bombaji, běžný zastánce odpoví, že to není opravdový islám. Zeptejte se ho, jak se určuje, co je a co není skutečný nebo opravdový islám. Opravdový islám pochází od Mohameda a ten často podnikal nenadálé útoky proti káfirům. Na židy z Chajbaru například zaútočil hned ráno, což byla jeho oblíbená doba pro nenadálé nájezdy. Poté, co zabil dost židů na to, aby se ostatní vzdali, začal některé z nich mučit, aby zjistil, kde mají židé ukryté poklady, a jeho muži mezi tím znásilnili mnoho žen. Vražedné, nenadálé útoky proti civilním káfirům je Suna, protože takové brutální činy páchal i Mohamed. Pokud se útok nějakým způsobem podobá Suně, je to opravdový islám. Citujete-li ze šarie, pak je to ve své podstatě opravdový islám, stejně jako Korán a Suna. Tomuhle ve skutečnosti přece nevěří. Zmíníte se o nějaké hrozivé části doktríny a váš oponent na to řekne, že tomu muslimové ve skutečnosti nevěří. Jak si muslimové říkají? Věřící. Čemu věří? Koránu a suně. To je to, čemu podle vlastních slov věří. Zeptejte se oponenta, zda četl a pochopil Korán a sunu. Pokud ne, jak může vědět, čemu muslimové věří? Znám jednoho muslima a ten se nechová násilně. To je jen jiná verze prohlášení. Znám jednoho muslima a je to skvělý člověk. Možná je to nepraktikující muslim a dobrý člověk, který se řídí zlatým pravidlem. I nenásilný muslim věří v Korán a Mohamedovu sunu. Korán vybízí jak k násilí, tak i k toleranci vůči káfirům. Politická moc islámu je v dnešní Americe a Evropě stále ještě v začátcích. Zatím je islám slabý. Když byl Mohamed ještě v Mekce, nikoho nezabíjel. To přišlo až když měl dostatečnou moc. V západním světě je islám stále ještě v první fázi džihádu. Ze síry víme, že mnozí muslimové prostě nemají na násilí žaludek. Síra nám ukazuje, že muslimové mohou džihád podporovat mnoha způsoby, nejen fyzickým násilím mírumilovný muslim, kterého znáte, má nařízeno, aby odváděl peníze na islámskou charitu. Charita pak peníze předá skutečným bojovníkům. A co násilí ve starém zákoně? Zastánci islámu s oblibou argumentují násilím ve starém zákoně, aby ukázali, že islám není ani lepší, ani horší než křesťanství nebo judaismus – Jedná se o další verzi prohlášení. O islámu nic nevím, tak budu mluvit o tom, co znám, o křesťanství a judaismu. Takové srovnání se dá udělat pouze tak, že porovnáte rozdíly v násilí. Zaprvé je třeba definovat, co je násilí. Jediné násilí, které se člověka stojícího mimo islám nebo judaismu stýká, je násilí namířené proti ostatním, neboli politické násilí. To, že Kain zabil Ábela, není politické násilí. Zabití jehněte za účelem získání potravy nebo jako obětiny také není politické násilí. Všimněte si však, že oba zmíněné činy by Vegan nebo člen organizace PETA, což je nezisková organizace bojující za práva zvířat, považoval za násilné, i když se nejedná o násilí namířené proti ním osobně. Nyní je třeba porovnat doktríny jak kvantitativně, tak kvalitativně. Politickému násilí se v Koránu říká boj ve jménu Aláha, neboli džihád. Nestačí jen zjistit, kolik džihádů v Koránu je. Islám má tři posvátné texty – Korán, Síru a Hadísi – islámskou trilogii. Síra je Mohamedův životopis – Hadísi jsou Mohamedem ustanovené tradice neboli to, co udělal a řekl. Síra a hadísi dohromady tvoří Sunu. Ukazuje se, že džihád ve velké míře vyskytuje se ve všech třech textech. Tady je graf ukazující výsledky tohoto srovnání. Množství textu o džihádu v procentech. Trilogie celkem 31%. Hadísi 21 Síra 67 a Korán 9 Když byl Mohamed ještě náboženským kazatelem, narůstal počet stoupencům tempem 10 muslimů ročně, zatímco když začal používat džihád, přibývalo ročně v průměru 10 000 muslimů. Všechny pokyny, jak vést džihád, jsou zaznamenány velmi dopodrobna. Korán nabízí velkolepou vizi džihádu, dobití světa politickou cestou, síra je strategickým manuálem a hadí si taktickým manuálem džihádu. Pojďme se teď podívat na hebrejskou Bibli. Když započítáme veškeré politické násilí, zjistíme, že 5,6% textu je věnováno politickému násilí. Oproti 31% textu v islámské trilogii. Když spočítáme slova věnovaná politickému násilí, dostaneme se k číslu 327 547 v případě islámské trilogie a 34 39 v případě hebrejské Bible. Trilogie věnuje politickému násilí 96 krát více slov než hebrejská Bible. Podívejme se tedy znovu na počet slov věnovaných politickému násilí. Islámská trilogie 328 tisíc, hebrejská Bible 34 tisíce, Nový zákon 0. Nyní se dostáváme ke kvalitativnímu zkoumání. Politické násilí v Koránu je věčné a univerzální. Politické násilí Bible se týká určitého historického místa a času. Zde je vzájemné srovnání rozdílů. Džihad má za posledních 1400 let na svědomí smrt přibližně 270 milionů nemuslimů. Židovské politické násilí zabilo od dob Starého zákona 300 tisíc lidí, to je řádový odhad. Ze srovnání vyplývá, že džihád zabil tisíckrát víc lidí než židovské politické násilí. Tato čísla přitom nehovoří o umírněných či extremistických muslimech. Vypovídají o doktríně, oniž muslimové říkají, že je dokonalá. Všichni muslimové bez výjimky věří v dokonalý Korán a dokonalou sunu. Nakolik jsou si vědomi toho, co doktrína obsahuje, to už je jiná otázka. Všichni ale mají možnost si ji prostudovat. Násilí v islámské trilogii platí pro všechny muslimy na všech místech a ve všech časech. Džihád má skončit teprve až bude podroben i poslední káfir. Podívejte se na Mohameda, na dokonalý příklad. Násilí používal až do své smrti. Na smrtelné posteli pak ještě předával pokyny k páchání dalšího násilí na káfirech. Jeho poslední slova zněla Ať v Arábii nezůstane jediný křesťan nebo žid. Jak je možné, že je islám tak úspěšný, když je v něm tolik násilí? Síra uvádí, že když islám páchal násilí, přivádělo to nové stoupence. Slovy Usámy bin Ládina. Lidé mají rádi vítězného koně. Po 11. září v USA přistoupili na islám noví věřící. Komunismus byl také politický systém. Kázal, sliboval a používal násilí a to lidi přitahovalo. Spoustě lidí se násilí líbí. Všimli jste si, že v Hollywoodu násilí střídá násilí a lidé stojí fronty, aby se na to mohli dívat? Existují různé druhy islámu. Rozdíly mezi jednotlivými sektami islámu se týkají náboženství, nikoli politiky. Vezměme si oddělení sunitů od šítů. Největší rozkol, který v islámu je, jak sunité, tak šíté se bez zbytku shodnou na tom, jak přistupovat ke káfirům a k džihádu. Všichni muslimové se hlásí k jedné z pěti škol šarie a náhled šarie na káfiry a džihád je ve všech sektách obdobný. Jediný velký rozdíl mezi jednotlivými školami panuje v tom, kdy vést proti káfirům džihád násilný, a kdy míru, milovný? Hadí si, Některé z nich nejsou pravé. Když muslimovi odcitujete některý hadís a jemu se to nelíbí, řekne, no jo, některé z těch hadísů nejsou přijatelné, nebo pravdivé, nebo to vyjádří ještě jinak. Ve skutečnosti, když muslim něco takového řekne, praktikuje takiju, to jest posvátný klam. A dualismus jde-li o hadís, nesmí být muslimovi upíráno právo ho následovat. Hadísi jsou suna, dokonalý Mohamedův příklad. Hadísi citované v této knize pocházejí z těch nejlepších sbírek al a Abu Muslima. Tyto hadísi patří k tomu nejlepšímu z hadísů a nejuznávanější islámští učenci je nazývají Sahích, to jest pravé, autentické. Když Bucháří sestavoval svou sbírku, vyhodil 99% z toho, co našel. Byly to tzv. nejisté či neověřené hadísi. Zbývající 1% představuje hadísi oficiálně uznávané, a z těch zde citujeme. Zde uváděné hadísi jsou tedy pravé a autentické. Pochybnosti. Až se seznámíte s doktrínou islámu a od nějakého muslima či akademického apologeta uslyšíte níže uvedená tvrzení, položíte si zřejmě otázku: zda toho víte opravdu dost. Korán zakazuje náboženský nátlak. 2. 256 Korán učí o jednotě Boha a přijetí všech proroků. 2. 285. Korán učí bratrské lásce. 49. 13. Korán vybízí k přijetí diverzity. 5.48. Korán podporuje míru milovné vztahy s židy a křesťany. 3. 64. 29. 46. 5. 5. Korán zastává univerzální spravedlnost a spravedlivé zacházení pro všechny. 4.135 a 5.8 Když slyšíte toto pozitivní tvrzení z úst nějakého muslima nebo zastánce islámu, můžete zapochybovat o vlastních znalostech. Možná jste doktrínu špatně vyhodnotili a islám skutečně může nějakým způsobem fungovat jako síla podporující v lidstvu dobro. Než si rozebereme, nakolik pozitivní silou islám je, podívejte se, jak klamnou má jeho doktrína povahu. Bucharí 4, 52, 267. Mohamed řekl, Válka znamená podvodné jednání. Korán 4.142 Pokrytci se snaží oklamat Aláha, ale on oklame je. Korán 8.30 A hle, ti, kdož neuvěřili, strojili proti tobě úklady, aby tě zadrželi nebo zabili či vyhnali. A chystali úklady. Avšak i Alá chystal úklady, a Allah je nejlepší v strojení úkladů. Co se klamání týče, Mohamed sám klamal a naváděl muslimy, aby klamali káfiry. Aláh stojí úklady proti káfirům a klame je. Všichni muslimové, kteří následují doktrínu, klamou káfiry. Takový je jejich posvátný úkol. Takže když uslyšíte o všech těch pozitivních verších v Koránu, můžete si být jisti, že jste právě klamáni. Všechny dobré verše jsou dále v Koránu popřeny. To je příklad mekánsko-medínského dualismu. Je-li islám tak tolerantní, proč se v době, kdy Mohamed zemřel, nenašel jediný Arab, který by s ním nesouhlasil? Když se Mohamed vrátil do Meky jako dobyvatel, vynesl rozsudek smrti nad každým, kdo nezdílel jeho názory. Tomu se snad říká tolerance. Nejlepším příkladem klamu taky je, je kniha imáma Faisala Raufa, co je správně v islámu. V níž autor tvrdí, že americká ústava vychází z islámských principů a že se islám řídí zlatým pravidlem. Co je základem vaší diskuze? Nehádejte se, raději se zeptejte, proč si to myslíte? Kde jste se k to dozvěděl? V diskuzích o islámu jsou takové otázky obzvláště důležité, protože většina lidí, kteří s vámi o islámu mluví, čerpá informace z časopisů, internetu nebo z televize. Islám je doktrína opírající se o konkrétní text a je celá o Mohamedovi. Řekněte, že vás zajímá, co udělal a řekl Mohamed. On je základem pro diskuzi o islámu. Dnešní druhý díl šesté části politického islámu jsme ukončili v páté kapitole zabývající se ukázkovými příklady v diskuzi o islámu. Příště budeme pokračovat na stejné téma, tedy budeme rozevírat další ukázkové příklady. Třetí díl šesté části politického islámu, věcná argumentace, jak debatovat o islámu, si budete moci poslechnout opět za týden v obvyklý čas. Čas vymezený pro cyklus o politickém islámu nám vypršel, od mikrofonu studia Kali svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání za týden se těší Ivan Votava.